Víte, že více na ženy působí, jak je muž oblečen a jak voní, než jak vypadá? Víte, že jste-li naživu, váš mozek je růžový, když zemřete, zešedne. Víte, že masožravá zvířata nikdy nesní jiné zvíře, které bylo zasaženo bleskem? Víte, že každých 43 sekund se někdo pokusí o sebevraždu? Víte, že v USA žije 22% dětí v chudobě? Víte, že gepard je jediná kočkovitá šelma, která nemůže zatáhnout drápy? Víte, že konzumace sladkostí v dopoledních hodinách vám může pomoci zhubnout? Víte, že při úplňku vážíte méně? Víte, že úsměv zvyšuje kreativitu, zlepšuje náladu a posiluje sebevědomí? Víte, že jedna z prvních rolí Sylvestra Stallonea byla hlavní role v pornofilmu? Víte, že největší rodina na světě obsahuje jednoho muže, 39 manželek a 94 dětí? Víte, že v Rusku se vyráběla vakcína proti homosexualitě? Víte, že lidé každý týden stráví průměrně 13 minut tím, že nadávají na pondělí? Víte, že americký urolog koupil Napoleonův penis za 40 tisíc dolarů? Víte, že každý rok zemřou 3 lidé, když na svém jazyku testují, zda 9-voltová baterie funguje? Víte, že první Gogovo video na jeho kanále je omezeno věkem 18+, i od samotného YouTube, a to se jedná jen o postavičku ve slipech z Minecraftu, jak tančí? Víte, že přes 3 miliardy obyvatel naší planety žije v přepočtu z 50 koruny na den? Víte, že metrofobie je strach či nenávist k poezii? Víte, že vášnivé líbání přináší vynikající psychické uvolnění a navíc podporuje vyplavování zbytku jídla ze zubů? Víte, že tomuto videu můžete opět dát like a napsat komentář, to je super video? A to všechno, aniž by vám vyhořel byt. A tomu věřte, přišli na to vědci.